Zdravstvujte, já jsem Skřivan, tohle je Gamerbox a vítejte u takového kratšího, menšího gameplaye. A jak můžete vidět, tohle je Surgeon Simulator 2013. Točil to PewDiePie, točil to Celestee a já bych řekl, že to můžeme očekávat i od Goga, protože takovou šílenost si prostě on nemůže nechat ujít. Takže ovládání AVR, takže tady si to tak nabijeme, space je paleček. A levým tlačítkem dolů, pravým nahoru, ne, pravým, jo, no tak to bych měl zvládat, takže jo. Takže jak vidíte, máme tu, jak mi nejde točit tu rukou, no nic, máme tady našeho pacienta, ano, teďka se snad pokusíme tohle dát pryč, tak krásně, proč tu máš hřebík? Počkej, zkusíme ho vytáhnout, třeba to bude. No, musíte fakt umět, jako se to trošku naučit, tak co. Já, tady by mělo být srdíčko. Ne, zůstaň tak. Nechce. O, pozor. Ne. Stůj. No, nevadí, vezmeme si tohle. Promiňte za Facebook, určitě se všichni podívali. Op. No, prostě musíte to umět nějak sebrat, což je opravdu hardcore. Třeba vám to půjde, ale mně to fakt jako nejde. Asi na to nemám skill. Ajaj. Tak pojď, no. Takhle mezi prstama, like boss. Ne? Tak jsem to pustil. Já. Zkusíme vzít klímek. Ne, já nevím, jak to někdo může snad zebrat, to je úplně těžké. Tady je váza. To rozbijeme. Jde to nějak. Pilka, Počkej, tak pojď. Mně nejde rotovat tou rukou, proč kurňa? Ale kladívko snad vezmem, to mi snad půjde vzít. Tady, jo, mám to. Oh, nice. Ne. Pane bože, to je hrozné. Jo, už umírá. Ale my to vyoperujeme. Jsem přece Dr. House. Tak pojď, bože můj, už to uchop. Jažmarja. Umíš to uchopit, pane bože? Fakt tady ta hra jako není spíš, že to je Surgeon Simulator, ale spíš simulator toho, jak je někdo ožralý a neumí nic uchopit, pane bože. Ne, tak co? Fuj, hnusné radio, nemám tě rád. Tak já nevím. Hippies, nebo rock and roll, bitches. Já bych něco rád vzal, jenže jako, když to je tak obtížné, tak co mám jako robiť? Pane bože, u toho ztratíte nervy, jestli to budete tuhle hru brát vážně, tak u toho ztratíte nervy. To mám, mám palec ještě, musím to brát tady palcem. Nice, mám pilku, jsem dobrý. A jdem řezat. Ztrácí krev trošičku. To mě nevadí. Takže tohle odhodíme, už to nebudeme potřebovat. Pryčkal jsem pryč. Přece nemůžeme ublížit nadšímu pacientovi. Pryč. Jsi dobrý, no. Takže teď přebytečné věci. Jaké plíce, ty vůbec nepotřebuje nějaké plíce. Co to je? Jaké plíce vůbec? Co? No, nikdo nepotřebuje k životu. Pryč, tak nějaké. A vidíme, že to je nekuřák, protože má krásně čisté ty plíce. No, tady, staré, krásné. Teď bych to chtěl rád nějak uchopit a vyndat to ven, akorát bych to asi musel uříznout. Pojď pryč. Říkal jsem pryč, ty svině. Ale už to mám, vidíte, tak pryč, to nebudeme potřebovat vůbec. Tak, kostičky vyndáme. Čím bychom to mohli vyseknout? Skalpel. Ten asi neuchopím, co? Moc malej. Ale jo, mám ho. Tak pojď. Tak pojď. No to asi nestane. Ale to je jedno, to neřešíme.
A máme tady naše nové přichystané, krásné. A tak pojď. Tak. A jednoduše ho tam hodíme. O! Oh. Failed. Ale šlo to tak pěkně. O! Oh. Zabralo to pouze 5 minut, necelé 4 minuty, aby jsme ho brutálně zavraždili. Takže toto je hra Surge Simulator, je zdarma. V popisku budete mít link na stažení, já doufám, že si určitě zahrajete, protože to je sranda. A doufám, že aspoň vám se to povede, protože já nemám vůbec žádný nápad, jak by to mohlo jít. Spíš byste fakt museli být v tom zkušení a museli byste to umět brát. Ale tak, po času byste se to naučili. Budeme rádi za každý odběr, like a koment. Tímto se s vámi loučím, já Skřivan, čau.